se s tím tak nějak pomalu střebávám, co týče té informace, a samozřejmě bylo to obrovské potěšení a úžasný dárek, si myslím, k následujícím vánočním svátkům. Je to krásný, já si myslím, že ne, ale všichni rozhodčí by se chtěli jakoby dožít toho, že se zúčastní takového velkého turnaje v pozici rozhodčího a zúčastnit se ho, takže já si myslím, že to, co jsme bojovali, dá se říct, celou kariéru, tak se nám snad splní a dočkáme se toho, nebo myslím si, že jsme se to i částečně dočkali, a pro nás to je obrovský úspěch. Cesta je vždycky dlouhá a hlavně nejdelší je potom udělat ten poslední krok a hlavně ten krok, aby byl šťastný a nešlapi jsme trošku nikam jinam. To se nám, si myslím, svým způsobem povedlo a co se pro to udělalo, udělal jsem pro to maximum, protože jsme tam chtěli dostat a věnovali jsme se tomu a podřídili jsme tomu úplně všechno a skutečně někdy to až moc bolelo, nejenom mě, ale já si myslím, že i kolegy. My si to nesmírně vážíme a myslím si, že to, co rozhodlo, tak si myslím, že taková to naše píle, že jsme si fakt šli za svým cílem a v tom směru nepatří díky jenom mě, ale samozřejmě mým kolegům a asistentům, a ta odpovědnost je obrovská. To není jenom to v tom na takovém velkém turnaji, ale to je ve všech zápasech. Člověk reprezentuje sebe, reprezentuje naši asociaci a reprezentuje samozřejmě i Evropskou asociaci UEFI. Takže to samozřejmě patří obrovský břemeno na záda a si myslím, že se s ním patřičně popereme a dokážeme nebo ukážeme veřejnosti, tam skutečně jsme právem a že tam patříme. K tomu celkovému životu patří štěstí a to se vám může stát kdekoliv. To není o tom, že si člověk bude vybírat určitý sport, ale musí být ten člověk takový, nebo budu nejenom já, ale ostatní kolegové, musíme být připravený na to, aby trošku vůči sobě ohleduplnější a snažit se nezranit a v případě zranění tak co nejrychlejší se vyklírovat a být fit, a protože si myslím, že ta kontrola toho fitnessu si myslím, že bude nad očekávání přísnější a musíme být na to připravený a dokázat se s tím poprat. Tohle to je teď nad očekávání toho vrcholu. A uvidíme, co ukáže čas, jestli bude ta šance a budeme dál bojovat ještě o to další mistrovství světa, na který bychom se samozřejmě rádi podívali, ale to samozřejmě ukáže čas a uvidíme, jak na všechno bude tomu odpovídat a jak se k tomu postavíme.